Takhle přijdete prostě jo, televize mě už prostě nebaví jo, seriály jsou na prd. Jdete sem a prostě jo, jdu si zavítat kámo, otevře se vám to. To je úplně nový svět tohle, to lidi, fakt že jo. Ale ta voda všude, jak to tady teče, to je nádhera. Otevři mi to. A my musíme najet do toho. Počkat, sakra, to nejsou... Cože, to si děláte srandu, oni to nejsou naváděcí světla. To jsou bomby, kámo. Tady čo čo lidi, jmenuji Mlek a vás vítám pokračování z reálného života JJ. No a dneska budeme mít misi, kterou jsme ještě, no, dělali jsme něco podobného, ale ještě to bude v hodně věcech jiný. V první řadě budeme potřebovat převlek, takže vydrandíme tady z našeho domečku, kolik máme? Jo, máme dopoledne, to by nám snad mohl tenhle ten čas stačit. Budeme muset teda jít úplně mimo město, takže to bude maličko daleko a zase se projedem, což je super, proto jsem vybral Ferrárko, jo, protože jinak by to trvalo šíveně dlouho a budeme muset, vlastně takhle, potřebujeme převlek. Tady bych se neměl asi takhle rozjíždět, no, a slušně nějaká tak do 200, pokud tady jedete, tak je to v klidu, jo. To je strašný, co já vás učím, tyjo. Tuhle tu chvíli teda potřebujeme převlek, jak jsem říkal, koupíme si oblek. Jdem vlastně pro úplně klasický oblek, který vlastně si myslím, že v této situaci by mohl být poměrně... OK, tohle je šívaný, co tady dělám, ale prostě nějak se sem dostat musím. Který by v této situaci mohl být poměrně nenápadný. Asi tohle. Klasický, takový mafiánský, ten libový, jako jo, to prostě... A stál hlavně nejmíň. Takhle bych tady nikdy neměl stát, ale bohužel stalo se tak. V tuhle chvíli teda musíme už razit na misi, není moc času a chceme se tam dostat za dne. Vlastně mise je jednoduchá. Máme se tam dostat a měl by tam být člověk, který ho budem muset oddělat. Wow. Já s tím jsem zvyklý jezdit úplně jako s normálním autem, jo, ale jak jste viděli, tak ten výkon je poměrně slušný. Ještě možná sunroof, když si stáhnem. Dělej. Musíme jít jenom pomaličku, aby se to nepřerušilo. A teď, když je to tady, tak už můžeme dupnout na to. Ta krása, ježiš, to je nádhera. V tomhle tom jezdit, to bych si asi nestěžoval. Musíme se jenom nějak vymotat z toho města, jo, to. Tohle se nám chvíli ještě dá. Ale až budeme mimo město, tak toto rozjedem. To je krásná ulička a dálnice, konečně. To rozsekáme. Mimochodem, abych vám řekl malinko něco k té misi. Tak v tuhle chvíli to nebude úplně taková ta klasická jednoduchá mise, co jsme jezdili vlastně do teďka. Odhaduju, že by to mělo být složitější už jen z toho důvodu, že vlastně náš cíl není žádnej jenom drogový dealer nebo nějaký prostě opilec nebo někdo, ale v tuhle chvíli je naším cílem nějaký agent, jo. A jedem přímo do jeho tajného sídla, který by se měl nacházet tam. No, vzhledem k tomu, že známe jeho lokaci, tak není zas tak tajný, ale my potřebujeme tankovat. A tady benzínka není nikde. Tady až. Dáme to? Asi budeme muset. Dáme vedle toho bílého nalevo, to dáme tady mezi rychlopé chill. Jo, to sviští, to je nádhera úplně tohle auto. Jo, krásně, otevírají se nám ty místa, ne, kudy můžeme předjíždět. Zatím to je skvělé. Jako dva kamiony, no jo. To už je pak smůla, no. Jo, to je něco. Špinavý to je, no, dneska to bude špinavý. A pak asi jo, benzín to bude chtít co nejdřív, no, nemáme čas na nic. Pak to bude chtít, až tam zastavíme někde. Tak to bude chtít, abychom rozhodně za každou cenu zadělali střechu, protože takhle úplně mimo město to nechat, no skvěle, to nechat prostě odemčený a takhle otevřený je asi úplně sebevyražděl si myslím, jo. Wow. Yes, je to tady pumpa klasika a my máme jet. Cíl máme tady, takže ještě kousek nás čeká, tady uděláme otočku. Tak pojďme, co v tom autě je, jo, a tak fakt jako ta jízda. My jsme mohli jet bavorákem, nebo my jsme mohli jet tím Rollsem, ale mám pocit, že prostě takhle ta dálka. Tady my nepotřebujeme žádný extra pohodlný nebo velký auto, protože to je hra a tam prostě já to úplně nevnímám, jak nějaká je sedačka, jo. Ale když jedeme někam daleko, tak prostě co nejrychlejší a nejlíp ovladatelný auto, a což je tohle co Ferrárko. Mimochodem hrozně moc lidí pod minulým videem tohle Ferrárko chválilo. Ne všichni, jak to tak bývá. Ale vesměs tam byla skoro samá chvála, což mě neskutečně potěšilo, jo.
že vlastně nejsem jediný, kdo má tu radost z toho. A tady? Tady už teda bude. A já nevím, nevím přesně. Přesně, ono by to někde mělo, jakože... To bude ono, to bude. Musíme to přijavit do háje. Tohle co by mělo být ono. Tyho zajíček tady. Policajti jedou. Štěstí, že nejeli před chvílí, to jsme tady dělali. Celá šaškárny. Myslím si, že tohle by mělo být ono. Podívejte, jo počkejte, střechu jsme zapomněli. Střechu, to je základ. To je absolutně proti jakože čemukoliv, jo, že já tady stojím, ale stojím tak mimo silnici, že to je asi v pohodě. Fakt to je špína, jo. No nic, tak jdem. Mělo by to být sídlo teda nějakýho agenta. Tím pádem chápu, proč je to také skrytý, ale ojo, tamhle něco vidím. Ohohoho, to je mechanismus. Teda svítí už kamera, Ok, tady už něco, nějaký alarmy jsou, to nevypadá moc dobře. Telefon tady je hnedka, a přenesl nás to někam dovnitř. A tady to je to sídlo, to je neskutečný chill. Tady je to sice maličko příkrý, je tady strom a všechno, ale wow. Měl by se tady teda někde nacházet, takže já vezmu prostě do ruky pistolku. Nechci se tady zdržet vlastně o nic díl, než je nutně potřeba, jo. Takže pojďme to rychle projít, jestli tady někdo je. Tady to jsou takový James Bond káry, jo. Tady prostě tohle je nějaký Porsche asi. Jo, to je Porsche, jasný. Tohle to je klasika, tamhle to je tohle sakra, to je nějaký jaderný generátor, ne? Vůbec se neukážu poznat, co to je. Pak je tady nějaký lehátko, pohoda. Tamhle to mě zaujalo nejvíc, jo. Tam je prostě nějaká ponorka nebo něco takového. Jo, ještě když tak na to koukám, není něco tady? Nějaký tajnej. Mimochodem, asi jsme dostali nějakou kartičku na vstup. Oh, ole nene, ole nene! Tak to, o, cože? Sledujte to, jo. Tohle ve svým domě potřebu. Vy prostě sledujte to. Takhle přijdete prostě, jo, televize mě už prostě nebaví, jo, seriály jsou na prd. Jdete sem a prostě, jo, jdu si zavítat, kámo, otevře se vám to. To je úplně nový svět tohle, to lidi, fakt že jo. Postel teda, zbraně tady jsou nějaký centrum úplně sledovací. Mega krásný to tady má, já tady jenom obdivuju to, jak to vypadá, ale my musíme hledat, sakra. My musíme hledat, je tu někdo? Pojďme se podívat sem. Ne, tady to je prázdný, tak jdem dál teda. Tamhle je ještě nějaký vchod, tak snad tam bude něco. Jakože takovýmhle libovým barákům jsem fakt nerad, jakože v takovýhle pozici, kdy my máme... What the fuck? Vážně tady tohleto? Koukejte na to, jo. Vy byste měli s tím vrtulníkem... To je bláznovství úplně, vy byste měli vyletět s tím takhle z toho. A pak se... Co? Tak to... Ne, díky, ale na tohle to musíte mít fakt jako helikopterský skills. Musíme něco najít, fakt že jo. Nějaký důkaz o něčem, aspoň že fakt nevím, nějak něco. To tady teda jako to počasí je úplně nádherný. Světla všechno. Bazén tady. Na střeše, tak to je... To prostředí, já tak tohle strašně závidím. Jak jsem vám říkal v minulém díle o tom baráku u pláže. Tak to bude Libec. Sice to nebude úplně takhle blízko, ale tak... Škoda, že toto není na prodej, jo. Ale tady bych zůstávat nechtěl, to by si nás tady pro nás brzo přijeli. No nic, pojďme prohledat ještě zbytek, tady teda jsme nic moc nenášli. Ještě pak tady jsem viděl, jo, ten výtah. Dá se s tím jet nahoru? Tady to má vchod, teda z téhle strany. Nebo já nevím, kam to jede, ale... Jo, dostali... Okej, tady se... Počkejte, a co je ještě? Je tu něco? Ne, tak toto... Toto je garáž, tak tohle co si půjčuju, já to sem vrátím, přísahám, jo. Ale musíme si to půjčit na chvíli. Ale ta voda všude, jak to tady teče, to je nádhera. Otevři mi to. A my musíme najet do toho. Tohle co sice není úplně novinka, ale v tuhle tu chvíli neskutečně obdivuju. Hele, delfín. Tu vynalézavost, v té ponorce vlastně tady nic nenajdete, není tam vchod, není tam nic. Kašlem na to, hlavně to nesmíme zničit nijak. Jo, a tak to je Libec, tohle to navádění, co tady je, ale já mám takový strach. Já jak jsem špatný řidič s tím. Počkat, sakra, to nejsou... Cože, to si děláte srandu, oni to nejsou naváděcí světla. To jsou bomby, kámo. Tak to, ačkoliv se mi tady líbilo mega, tak to táhnem odsuď. Tady máme teda vjezd. Otevři. Jako nový. Tak to je šívený.
Jen co teď? Tyjo, to by mě zajímalo, jaký blázen tady do tohohle... Hej, kašem, na to dáme to takhle, si nikdo nevšimne. Jaký blázen tady do toho couvá, jo? Ještě jsem vám chtěl ukázat. Když už jsme tady, tak... Jak je tuto vozítko? Tak mě napadla taková blbost. Já to já neumím moc ovládat, jo, ale jsem si tak říkal, že bychom tak pro zajímavost mohli zkusit. Jenom, když už tady máme tohle ty možnosti, sledujte to sídlo, jo. A vedne teprv. Prostě to je monstrum. To je monstrum, to je všechno, co k tomu dokážu říct, protože tohle to je neskutečný. Tamhle je ještě nějaká jednotka něčeho. To je dělo, vidíte to, to je dělo prostě. Wow. Bohužel, teda jsme tady nikoho nezastihli. Teďka samozřejmě hádám, že každý z vás napadne, Minikle, tak to tady vykrať. To já nevím, jak ty vozidla odsud vůbec odvíz, nechápu, na co tady jsou, to je spíš na to, abys takhle vyskočil rovnou do té vody, nebo jak je odsud, jako má člověk dostávat. Bohužel teda, jak asi můžeme vidět, tak wow, všude pořád je zaplý ten alarm, jo, asi bychom měli zmizet co nejrychleji, jak to půjde. Ale jak to tak vypadá, tak naše mise byla tentokrát neúspěšná. Nejspíš, asi to bylo teda udělané, abychom selhali, protože tam se jeden vlak teďka, ok, zmizíme odsud, jinak to půjde. Jak to tak vypadá, tak prostě sem nikdo nepřišel, nikdo tady nebyl a můžu vám tam najet. Jo, se nikdo nezlobí. A jak to tak vypadá, tak prostě to bylo udělané, abychom neuspěli, jo, protože tam nikdo nebyl, nikdo sem nepřišel za celou dobu, nic jsme nenašli, řekl bych, že jsem to prošel celý poměrně dobře. A vevnitř prostě nic nebylo, takže asi to bude mít nějaký pokračování a počkám, až mi přijde další zpráva takhle na telefon. A já tady teda zastavím asi na parkovišti, protože už nemáme nic lepšího, co bychom mohli dneska dělat. Příště teda, pokud byste chtěli, tak bychom mohli mrknout na ten barák u pláže, případně teda pokračovat na tady té misi, záleží, co nám přijde za zprávu dřív. Nebo jestli mi přijde zpráva dřív z té mise, nebo jestli nepřijde a pustíme se do toho baráku. Každopádně dejte vědět do komentáře, co si o tom myslíte, já vám moc a moc děkuji, že jste se koukali, doufám, že jste si to dneska užili a pokud jo, neváhejte plesnout like, případně odběr, komentář, já se s vámi učím, uvidíme se v dalších videích, zatím čau čau!